vítejte u dalšího pokusu pro děti. Dnes si ukážeme, že plyn stačí pouze trochu stlačit a i hned se ohřívá. Použijeme k tomu lahev, kterou máme provrtanou a strčenou do ní hadičku, aby jsme do ní mohli zasunout čidlo. Čidlo používáme platinové pro měření teploty spolu s MasterTech multimetrem, který můžete opět vyhrát v naší soutěži. Přidejte pokus, získejte nejlepší hodnocení nebo nejvíce přístupů a staňte se výhercem. Takže máme zde lahev, v ní máme plyn. Vidíte, že v současné době nám to kolísá mezi 26 a 27. Abych tu lahev neohříval rukou, tak to tady přes dřevo pouze stlačím. Uvidíte, že s tlačením ta teplota začne i hned růst. Pokud tak uvolním, měla by začít opět klesat. Jak vidíte, je to tak. Mám tu opět úplně stejnou lahev a do ní vložený ještě zapůjčený čidlo Vernier. Na grafu uvidíte, jak opravdu pouhým lehkým stlačením dojde k růstu teploty a pak k opětovnému poklesu. Vidíte, že teplota prudce roste, uvolním tlak a teplota se prudce ochladí. Ochladí se ještě více, protože část teploty byla odevzdána do toho obalu a teďka po opětovném uvolnění dochází opět k ustálení teploty na té původní, která byla v okolí.